Takže ahoj, já vás vítám u historicky prvního let's play ze hry LSPDFR. Tento let's play bude zaměřen na jeden konkrétní příběh, a to tady příběh pana Johna Davise, který měl před pár měsíci zájem se stát členem LSPD, tudíž se přihlásil do akademie a včera jsme měli ceremoniál, při kterém jsme ukončovali akademii LSPD. A dnes si budeme vyzvednout na stanici Mission Row odznak policisty a půjdeme zahájit naší první službu. Tak to nebudeme nějak prodlužovat a půjdeme ven z apartmánu a dojedeme na LSPD Mission Row. Tak my jsme už úspěšně dojeli na stanici LSPD a jdeme si vyzvednout náš odznak. Tak my už se nacházíme v kanceláři pana Chiefa of Police, neboli pana velitele LSPD, který nám zde na stole nechal odznak. Takže my si ho takhle vezmeme a můžeme jít zahájit naší první službu. Tak jo, pan Davis, jde převlíknout a uvidíme se na parkovišti. Tak jo, pan Davisu se převlíkl, už nám přiřadili i vozidlo na dnešní patrolu, takže já si myslím, že můžeme jít na patrolu. Nasedneme do vozidla, akorát zahlásíme na dispatch, že jsme ve službě a rovnou nám tady přišlo oznámení o vozidlu, které nechce zastavit hlídce, tak se na to rovnou přihlásíme a vyjedeme na to. Jinak pokud vás takovýto koncept videí bude bavit, určitě v tom můžeme pokračovat. Já si myslím, že je to dost zajímavý koncept, ale my už se teďka budeme soustředit na probíhající honičku. Vypadá to, že vozidlo pomalu ztrácíme, ale ne. Tak, vozidlo pokračuje nahoru. Zažádáme si o pomoc. Nemáme vepředu rambar, tudíž nebudeme moc provést pit manévr, ale to vůbec nevadí. Pokud si to bude nějaká rovinka, můžeme a suspekt se vyboural. Uvidíme, jestli bude pokračuje stále dál. No a náš rajon pomalu končí a tady suspekt míří do Sandy Shores, takže nám pomůžou asi místní šerifské hlídky a snaží se nás ramovat. Vypadá to, že je pod vlivem asi nějakého alkoholu, či co. Pěkně nám to auto odřel, to se na nás šéf bude zlobit, že jsme první den ve službě takové odřeli auto. Jeho stav vozidla vůbec neodpovídá tomu, že by byl schopen nějak pokračovat dál. To mě překvapuje. A on za chvilku zastaví, tahle honička nebude trvat dlouho. Tak máme ho. Ale speedy, ruce. Vylez si z auta, dělej, vylez. Na zem, lehni si na zem. Na zem si lehni. Tak, poutám. Skvěle, máme ho, doneseme ho sem takhle na chodník, přeparkujeme vozidlo akorát. Doufáme, že někam neuteče. Tak, parkujeme na chodník. Tak jako jednu z prvních věcí, které u nás učili na akademii, je, že suspekta musíme prohledat. Tak ho prohledáme, jestli u něj něco nenajdeme. Tak u pána jsme našli
velice zajímavé věci, jako je například kapesní kamerka, hračku pro dospělé, vypadá to tady na nějaký bongo, úplně se v tom nevyznám, a kapesní nožík, výborně. Tak, ještě, že jsme ho stihli zatknout. A tak asi zahlásíme na dispatch, necháme si ho prolustrovat, uvidíme, jestli je hledaný. A vypadá to, že pán je hledaný. Skvěle. To nám akorát hraje do karet. Tak já si myslím, že můžeme zavolat pro něj transport. Mezitím prohledáme jeho auto. A kokain. Skvěle. Tak vozidlo necháme odtáhnout na místní policejní stanici, kde si to přeberou kolegové, kteří ho budou vyšetřovat. My tady jenom počkáme na odtahovku, než přijede. Tak, my se tady takhle opřeme. Nemáte vůbec zač, kolegyně? A tamhle na cestě už je odtahovka. Tady to vypadalo na menší střet. Naštěstí se nic nestalo. A vypadalo to, že pan odtahovkář už auto naložil a pak nám ho odveste na LSPD, ano. Děkujeme. Naschledanou. Tak my budeme pokračovat v patrole. Asi zajedeme zpátky do města, kde máme tak nějak náš rajon. Tak já už se hlásím opět z města a vypadá to, že nám tady hlásí střelbu. Tak rovnou tam vyjedeme. Pomalu se tady na křižovatce otočíme, nikoho neohrozíme. A můžeme vyjet. A už tady střílí. Vezmeme si pistol. Pomůžeme kolegům. Tak, vypadá to, že jsme asi zneškodnili suspekty. Ano, vypadá to tak. Vypadá to, že tady paní kolegyně leží, tak ji okamžitě zavoláme ambulanci. Sanitku, si pro ní přijedou, protože je v kritickém stavu. Tak jo, my se tady jdeme podívat na suspekty, jestli vůbec jeví nějaké známky života. Zkusíme jim dát nějakou první pomoc. Je to naše povinnost. Tak masáž srdce bohužel dopadla neúspěšně. To u druhého suspekta, jak to vypadá, pane šerife, taky se k tomu nějak nevyjádřil. Bohužel budeme mu muset zavolat koronera. Ode mě je to pod kódem 4. Přijdou koroneři. No, my asi tady přestaneme blokovat dopravu a vydáme se na další střelbu. To dneska je to nějaký nabitý, tak jedem rychle. Tak už jsme téměř na místě, vypadá to tady na nějaký zbrojený klauny. Rovnou si vezmeme to. Začal po nás střílet, zavoláme si posily vonem a zavoláme i SWAT, neboli zásahovou jednotku, aby nám pomohla vyřešit tuto situaci. Pan Davis byl první den ve službě masivně postřelen.
a byl převezen do nemocnice. Vůbec nic si ze situace nepamatuje a vypadá to, že bude pan Davis potřebovat nějaké volno. Takže nám zde tak přistavili takovéhle auto, abychom se nějak dopravili na stanici. A my se dopravíme na stanici a pan Davis bude muset pro dnešek ukončit službu. Dostal to jako rozkaz od vedení, protože jeho stav na tom není nějak nejlíp. První den v práci byl takhle postřelen, ani nebyl vybavený vestou. Tak uvidíme, jak to pro pana Davise dopadne. Tak my už jsme dorazili na stanici. Dojdeme se odhlásit ze služby. A asi pojedeme zpátky domů. Tak jo, odhlásíme se ze služby a hnedka se vám ozveme. Tak, my už jsme se převlíkli do civilního oblečení a můžeme vyrazit domů. Vypadá to, že tady na chodníku je krev. Kdo ví, co se tady dělo. No a vypadá to, že naše auto si taky půjčil náš bratr a nechal ho přelakovat, tak to si s ním vyřídíme potom. No a my už vyrazíme domů. Tak my už se nacházíme před naším bytem, takže tady zaparkujeme auto a můžeme jít domů. Vypadá to, že tady máme nějaký sousedy. Zdravím. No a my už se nacházíme doma po této náročné službě. Takže si jenom sedneme na gauč. A budeme se asi koukat na televizi. Tak, já tady to video ukončím. Byl bych moc rád, kdybyste ho nějakým způsobem ohodnotili. Lajkem či dislikem. Pokud se vám video líbilo a chtěli byste, aby série pokračovala, můžete dát odběr, můžete napsat nějaký komentář. Kdybyste měli jakékoliv otázky, ať už na mě, nebo na to, jak nainstalovat LSPDFR, a nepomůžou vám moje předchozí videa na mém kanále, tak se můžete připojit na můj Discord, který najdete v popisku videa, napsat do chatu a rád se vás ujmu, rád vám pomůžu. Tak jo, tohle bude ode mě dneska všechno a uvidíme se u dalšího dílu. Tak se mějte. Ahoj.